novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. S námi. V tom nejste sami. Ani na ledě. Generali Česká pojišťovna. Sponzor pořadu. Tohle je učebnicový blok. Oh, tvrdý hit. Ale pozor, ne puk. Šance. Gól! Ukázková bojovnost. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Wow, tak to je gól. Velké zážitky přeje Kaufland, partner českého hokeje. Nová, plně elektrická Škoda Enyaq Coupé RS iV. Příjemný nedělní podvečer ze západních Čech. Tipsport Extraliga dnes uzavře první polovinu a hokejisté Plzně mají v plánu v domácí LogSpeed.cz aréně potvrdit skvělou formu, když vyhráli poslední 4 utkání. V cestě jim tentokrát budou stát České Budějovice. Jihočeši si v pátek nakladně připsali první venkovní výhru po 10 zápasech a na povedený výkon budou chtít jistě navázat i dnes. V tabulce je zatím na tom lépe domácí Plzeň, která se nachází na páté příčce s 38 body. České Budějovice jsou 12. a zatím získali 28 bodů na 11. hradecký Mountfield. Jihočeši zatím ztrácejí 1 bod. A teď už se pojďme podívat na to, v jakých sestavách do dnešního utkání oba týmy nastoupí. V brance Plzně bude Miroslav Svoboda, do hry bude připraven zasáhnout také Dominik Pavlát. Obrané páry domácího týmu budou vypadat následovně. V tom prvním budou naskakovat Marek Baránek s Petrem Zámorským, ve druhém Jan Piskáček s Lukášem Kaňákem a ve třetím pak Vojtěch Budík a David Kvasnička. Útoky domácího celku budou vypadat následovně. Číslo 84 kapitán Jan Šlajs, 88 Petr Kolítek, 11 Krištof Hrabík, druhý útok Filip Suchý, Sebastián Malát, Adrián Holešinský, třetí útok Martin Lang, Tomáš Mertl, Alex Rekonen a čtvrtý útok Adam Dvořák, Samuel Biten a Václav Adamec. Trenéry domácího celku jsou Petr Kořínek a František Bombic. A ještě soupiska hostujícího celku. V brance Českých Budějovic bude Jan Strmeň, záda mu bude krýt Dominik Hrachovina. Obrané páry hostujícího celku budou vypadat následovně. V tom prvním budou nastupovat Jan Štencel s Romanem Ráblíkem, ve druhém Karel Plášil s Mikulášem Hovorkou a ve třetím pak Matouš Hajl a Daniel Gazda. Útoky hostujícího celku budou vypadat takto. V tom prvním by měli naskakovat Tomáš Čachocký, Matěj Toman a Filip Přikryl, ve druhém Jakub Strnad, Martin Hanzl a Milan Gulaš. Ve třetím pak Martin Zierkals, Lukáš Pech a Jakub Valský. No a ve čtvrtém Vojtěch Tomeček, Lukáš Vopelka a Václav Karabáček. Trenéry hostujícího celku jsou Jaroslav Modrý a David Čermák. Zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. A než utkání 26. kola hokejové Tipsport Extraligy odstartuje, zbývá nám si ještě také představit rozhodčí. Jako hlavní budou dnešní zápas řídit René Hradil a Petr Uhlehla. Na čerách jim potom budou asistovat Ondřej Malý a Jiří Svoboda. První vzájemné střetnutí v této sezóně, které se hrálo na českobudějovickém ledě, vyznělo lépe pro Motor. I tak ale Západočeši dokázali získat alespoň bod a v základní hrací době Plzeň za posledních 13 utkání prohrála s Budějovicemi pouze v prosinci 2021. Před svými fanoušky s Motorem navíc Škoda bodovala již 25 zápasů v řadě. Všechny body si Jihočeši odvezli tady z Plzně naposledy v roce 2008, což je opravdu hodně dlouhá doba. No a plzeňští hokejisté
budou určitě na tu povedenou výsledkovou sérii proti Českým Budějovicím na domácím ledě chtít navázat. Mezi tím ještě proběhlo předání dárkového šeku a za malou chvíli už by mělo být v Luxpeed CZ aréně vše připraveno k tomu, aby utkání 26. kola hokejové Tipsport Extraligy mezi Plzní a Českými Budějovicemi mohlo odstartovat. Ten předchozí zájemný zápas byl tedy 20. října. Českobudějovičtí dokázali vyhrát 3-2 po samostatných nájezdech, když o ten poslední nájezd se postaral českobudějovický Lukáš Pech. Plzeňští dnes budou spoléhat na Miroslava Svobodu, na druhé straně českobudějovičtí na Jana Strmeně, 30-letého odchovance a rodáka z Havířova. V juniorech tenhle brankář přes Brno doputoval až do Chomutova, kde působil do sezóny 2016-2017. Tady útočník Českých Budějovic Filip Přikryl, který to tady na plzeňském stadionu velice dobře zná, protože plzeňským odchovancem v minulé sezóně ještě tady na západě Čech také působil. Odehrál za Plzeň 53 utkání, ve kterých zaznamenal 12 kanadských bodů za 6 branek a 6 asistencí. Playoff pak přidal ještě jednu asistenci. No a před touto sezónou zamířil na první jiné angažmá než tady v Plzni a vybral si právě České Budějovice. A Petr Kolítek už připraven navazování proti Matějovi Tomanovi. Kouč je okamžitě v útočném pásmu domácího celku. Pan Vráblík se snaží dostat v puku. Nakonec se to českobudějovickým povedlo. Čachocký rychle rozehrál. Tohle je znovu Roman Vráblík, kterého ale byl nablízko Marek Baránek a nechce ho nechat zapojit do hry. Českobudějovičtí se ale drží na kotouči v útočném pásmu. Nahození od modré čáry, které ale velké vrásky brankářovi Svobodovi nepředělalo. Teď pozor na druhé straně. Jan Schleis ale nespracoval. Snaží se ještě dostat ke kotouči v rohu kluziště. To se mu ale nepovedlo. Toman musel si dávat pozor před Petrem Kolítkem. Ne, pardon, to už byl vystřídavší Adrián Holešinský. A bude se poprvé utkání vylučovat hned po 1 minutě a 6 odehraných vteřinách. A na trestnou lavici míří plzeňský obránce Jan Piskáček, který tam podrazil jednoho z českobudějovických hráčů. Jan Piskáček minulou sezónu působil právě zákrok Miroslava Svobody. Ještě 1 minuta a 20 vteřin zbývá do konce. Jana Piskáčka. Tady přišla tahle rána, kterou ale dokázal bez problémů schytat Miroslav Svoboda.
tady je dobrá přihrávka, po které mohl pálit Martiš Dzierkals. Nejprve to zkoušel Roman Vráblík a následně pak to ještě zkoušel z pravého kruhu Martiš Dzierkals. Pátého gólu v této sezóně se ale prozatím nedočkal. Ještě minutu a pár vteřin k tomu bude na trestné lavici Jan Piskáček. Ten teď se tam nechává domluvit od čárového rozhodčího. Nakonec pech na to vazování úspěšnější a českobudějovičtí se mohou usadit v útočném pásmu. Gulaš. A teďka rána, kterou vyslal Daniel Gazda. Vše ale nakonec řeší plzeňský brankář Miroslav Svoboda a připisuje si další úspěšný zákrok. Tak se na to podívejme ještě jednou, takhle vypálil. Daniel Gazda. Plzeňský brankář Miroslav Svoboda si ale dokázal celým tím tlakem hostivého celku poradit. Ještě 42 vteřin zbývá do konce trestu Jana Piskáčka. Vazování po levé ruce brankáře Miroslava Svobody. Zde se jedna rána od modré, kterou vyslal Roman Vráblík, ale ten střelecký pokus nešel úplně přesně. Tady ještě Dzierkals. Teď už se ale podařilo dostat plzeňským hráčům k kotouči a nakonec ho odpálit alespoň do středního pásma. A teď už se podařilo ten kotouč vyhodit. Posledních pár vteřin zbývá do konce trestu Piskáčka. A domácí jsou v plném počtu. Dzierkals se snaží něco vymyslet, nakonec ale o kotouč přišel. Ale ještě se podařilo dostat k puku Jakubovi Valskému, který okamžitě pálil. Branku ale netrefil a tak Miroslav Svoboda nemusel ani zasahovat. Tohle není zakázané uvolnění. Strnad se ale k kotouči nedostala pozor na tuhle zajímavou příležitost, kterou si vytvořil Sebastián Malát. Ani on ale nedokázal Jana Strmeně překonat a tak nadále platí stav 0-0. Dlouhá přihrávka od Mikuláše Hovorky. Ještě Strnad se sjíždí před branku a rána, o kterou se postaral Gulaš. A tohle byl Karel Plášil. Ještě Hanzel spěchá za pukem, nakonec se rozehrál Miroslav Svoboda. Dokázali ten kotouč získat a teď ještě mohou zahrozit pozor na tuhle příležitost, kterou měl sám by ten brankáře Jana Strmeně, ale překonat nedokázal. Samuel Byten zatím odehrál za Plzeň 22 utkání a vstřelil jednu branku. V minulé sezóně zastupoval za Porubu a Vítkovice. Tady ještě jednou ty příležitosti, které si dokázali hráči Českých Budějovic během té přesilové hry a také po ní vytvořit. No a pak ještě ta příležitost Sebastiána Maláta, který před malou chvílí zkoušel pozornost brankáře Jana Strmeně. Ten ale dokázal odolat. Tady bude jako první úpuku Lukáš Kaňák. Zjištím jsou ve středním pásmu. Teď pozor na tuhle příležitost, kterou měl znovu Sam Bajten. Ten
hráči se chtěli usadit v útočném pásmu, to se ale nakonec nepovedlo. Tady je Tomeček, který ještě přihrál Tomanovi. Toman teď padá po souboji za plzeňskou brankou, podle rozhodčích, ale tentokrát vše v pořádku. Dopředu už zběhá Aleksi Rekonen a je to gól! Plzeňští se ujímají vedení 1-0. A vypadá to, že tím úspěšným střelcem nakonec bude Tomáš Mertl. Tomáš Mertl tedy po 5 minutách a odehraných 12 vteřinách otevírá skóre dnešního utkání. Byl to Tomáš Mertl, kdo se tam objevil úplně sám z levého křídla, no a udělal kličku do backendu, na kterou byl Jan Strmeň krátký. A Tomáš Mertl tak pátým gólem v sezóně posílá Západočechy do vedení 1-0. Zirkals nabral rychlost, ale že tam zahráli bránící hráči Plzně. Petr Zámorským a Miroslavem Baránkem teď tu situaci zvládli. Tohle byl ale Jan Štencl, který backendem odpálil kotouč. Zpět do plzeňské obrané třetiny. Jirkal se vyhodil kotouč do středního pásma, kde se k němu snažil dostat Jakub Balský, to se mu ale nepovedlo, nicméně teď už má kotouč Lukáš Pech, který nabral rychlost, vzal to sám na sebe a chtěl prokličkovat plzeňskou obranou. Žádné velké ohrožení brankáře Miroslava Svobody z toho ale nebylo. Zazují kotouč do útočného pásma. Přitlačovaná v rohu kluziště, ale dopadla lépe pro hráče hostujícího celku. A Vrábil teď dobře prodloužil ten kotouč na Jakuba Strnada, který byl v zajímavé pozici. Na brankáře Svobodu ale vyzrát nedokázal. A teď už se podařilo plzeňským získat kotouč. Holešinský a jeho křížná přihrávka na levou stranu, která ale končí postavením mimo hru. Byl moc rychlý při tom přechodu přes modrou čáru. No a nás čeká první reklamní break v úvodní 20-minutovce. Aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Jsme zpátky v Plzni, kde se dnes hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy. No a domácí Krovka zatím vede nad Českými Budějovicemi 1-0. O jedinou trefu se zatím v zápase postaral Tomáš Mertl. Pro něj byla pátá trefa v probíhající sezóně. Miroslav Svoboda zatím odolává. A plzeňští fanoušci teď akorát zdraví nejnovější posilu, kterou je 23-letý útočník Jakub Pour, který nedávno ukončil své působení v zámořské CHL, kde oblékal dres Indy Fuel. Za 15 zápasů zaznamenal 2 branky a 3 asistence. No a teď se tedy vrací zpět do české extraligy a bude oblékat ta dres Plzně, i když samozřejmě dnes ještě ho k dispozici trenér Petr Kořínek nemá. Vazování ve středním pásmu, které dopadlo lépe pro Jihočechy.
Filip Přiklir se snažil u Mantinou dostat k kotouči. Teď se k němu dostal Čachocký. Šlá ho na modrou čáru, kde je Štencl. Stále Jan Štencl. Štencl nakonec objíždí branku a posílá kotouč přední, kde tušil Filipa Přikryla. Gazda posílá kotouč po mantinelu do rohu kluziště, kde byl Přikryl, ale ten se k puku nedostal, dobrou práci tam odvádí a Adam Dvořák, který tam teď bojuje proti dvojici, ještě tam přijel na pomoc Čachocký Přikrylovi. Nakonec ale přeci jen jeho Češi o kotouč přišli. Gazda vrací kotouč Jan Štenclovi. Ještě počká, až jeho spoluhráči vystřídají. Českobudějovičtí mají na ledě útok vedený Lukášem Pechem s Dzierkalsem a Valským na křídlech. S tím se teď nepovedla rozehrávka úplně podle představ a málem se mohl dostat do šance Lukáš Pech, který číhal před brankou Miroslava Svobody. Ještě přihrávka na Vráblíka, který pálí. Trafil ale přepravený beton Miroslava Svobody. Přetahovaná u mantinelu. Baránek. Musel kotouč pouze k Plášilovi následně, ale už se podařilo Zinským dostat ten kotouč ze své obrané třetiny. Zakázané uvolnění nejde, takže se bude pokračovat ve hře. Roman Vráblík nakonec vyváží kotouč. Když se vyměnil s Hovorkou. A teď ještě pozor na tuhle příležitost. Tam se kotouč dostal k Milanu Gulašovi, který měl trochu volného prostoru. Nakonec toho ale žádné ohrožení brankáře Svobody nebylo. Co teď vymyslí domácí kvastičkovo nahození? Ještě Hrabík se dostal k kotouči, bude se vylučovat. Poprvé v utkání si v početní výhodě zahrajou také domácí. Plzeňští teď mají 6 bruslařů na ledě, tohle je Holešinský. Budík, Holešinský. Před brankou čeká Krištof Hrabík. Tady je Holešinský, ale ta přihrávka byla na brusle, nebo respektive na paty. Petr Kolítek. Znovu se vrací kotouč ke Kolítkovi. Holešinský, Kolítek, Holešinský. Znovu Holešinský se snaží ještě dostat kotouči v mezikruží, což se sice nepovedlo, ale i tak stále plzeňští usazení v útočném pásmu. Petr Kolítek si zaklepal let a dostal přihrávku. Kombinuje s Krištofem Hrabíkem, který nakonec ještě udržel. Kotouč v moci domácí hokejistů. Jan Šlajs, po něm Holešinský. Tohle je Petr Kolítek. Plzeňští si hodně mění pozice. Kolítková rána, která se odráží od mantinelu a plzeňští stále usazení v útočném pásmu na hození Holešinského. Hrabík čekal před brankou. Kolítek. Stále Petr Kolítek. Šlajs na Holešinského. Plzeňští si hodně snaží a měnit ty pozice. Petr Kolítek znovu u kotouče. Tahle výhoda už trvá opravdu velice dlouho a ta bránící pětice Českých Budějovic toho musí mít dost. Vásnička si sjížděl k pravé tyči, nakonec dostává přihrávku Holešinský, kterému ale kotouč přeskočil hůl. Teď znovu Petr Kolítek, plzeňští stále usazeni v útočném pásmu. Brankář Svoboda na hráčské lavici. Vásnička teď dokonce přepustil místo na ledě Kaňákovi. Další zajímavá kombinace, kterou zakončoval Petr Kolítek. Plzeňští nadále usazeni v útočném pásmu. Holešinský udržel.
Západočechy v ofenzivní třetině. Ještě dobrá přihrávka před brankou a plzeňští vedou 2-0. Petr Kodítek dostává přihrávku ve správný čas na správné místo a 8 minut a vteřinu před koncem první třetiny posílá Západočechy do dvoubrankového vedení. Petr Kodítek dává svoji 9. branku v této sezóně. A plzeňští tedy dokázali využít výhodu, která se táhla opravdu hodně dlouho. Olešinský takhle si všiml volného Kodítka, úplně samotného před českobudějovickou brankou. Jan Štencl tam už se nestihl pořádně zorientovat a nechal Kodítkovi hodně prostoru. No a plzeňský útočník se v téhle pozici nemýlil a tedy 9. brankou v sezóně posílá Plzeň do vedení 2-0. Tady ještě nespokojený zástupce kapitána Českých Budějovic Lukáš Pech, který si tam ještě něco vysvětloval se sudími. Českobudějovičtí na vazování sice úspěšnější, ale to se bude opakovat. Tomáš Opelka proti Tomášovi Mertlovi. A úspěšnější a domácí centr, takže plzeňští mohou okamžitě vyrazit na další steč českobudějovické branky. Tentokrát z toho ale žádné velké ohrožení strmeně prozatím nebylo, nicméně plzeňští se stále snaží něco vymyslet v útočném pásmu. Nakonec ale kotouč získává Vojtěch Tomeček a tohle je Václav Karabáček a ještě dobrá přihrávka na Daniela Gazdu, který se objevil úplně sám před brankářem Miroslavem Svobodou, ale třetí branku v sezóně Daniel Gazda v tomto případě nepřidal. Jakub Valský má proti sobě dvojici soupeřů, tak se nakonec raději rozhodl nahodit kotouč směrem na plzeňskou branku. Ten se pak odrazil od mantinelu před Miroslava Svobodu, který raději přikryl ten kotouč svojí lapačkou. No a nás čeká druhý reklamní break v první třetině. Zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Kryjeme záda našim klientům i českému hokeji. Generali Česká pojišťovna, sponzor pořadu. Jsme zpátky v plzeňské LOXP.cz aréně, kde se dnes hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy. No a domácí Plzeň zatím vede nad Českými Budějovicemi 2-0. Hosté měli před malou chvílí velice zajímavou příležitost prostřednictvím obránce Daniela Gazdy, který se objevil úplně sám před brankářem Miroslavem Svobodou, překonat ho ale nedokázal, no a proto tedy platí, že hokejisté Plzně zatím vedou nad Českými Budějovicemi 2-0. O branky se postarali Tomáš Mertl a Petr Kodítek. Domácí hokejisty ale skvěle podržel několikrát Miroslav Svoboda, naposledy tedy, když vychytal obránce Daniela Gazdu, který hostuje v Českých Budějovicích ze Zlína, zatím odehrál 4 utkání a zaznamenal 4 kanadské body za 2 trefy a 2 asistence. Před malou chvílí byl tedy blízko ke třetí trefě. To se mu ale tentokrát zaznamenat nepodařilo. Hovorka byl tam ale proti dvojici soupeřů a nakonec o kotouč přišel Filip Suchý. Hledá Sebastiána Maláta. Stále Sebastián Malátu puku.
Nakonec ho po mantinelu posílá za českou budějovickou branku. Tam se k němu ale ještě dokázal dostat Holešinský a tohle je nahození od modré čáry, které vyslal Jud Kvasnička. Lukáš Pech, ještě dlouhá přihrávka na Jakuba Valského, který byl úplně sám na pravém křídle a okamžitě vyzkoušel pozornost Miroslava Svobody. Ten byl ale připravený. Domácí hokejisté dokázali získat kotouč do své moci. Tohle je Vojtěch Budík, který to teď vzal sám na sebe. Vojtěch Budík chyběl teď měsíc a půl v plzeňské sestavě kvůli zranění. No a v minulém kole hned pomohl jedinou brankou porazit 1-0 Mladou Boleslav. Plzeňští v posledních čtyřech zápasech inkasovali jen pětkrát a díky 12 získaným bodům poskočili na páté místo tabulky. Před tou výhrou v Mladé Boleslavi dokázali plzeňští uspět také v Litvínově doma s Třincem a na ledě Hradce Králové. Teď z toho žádná velká příležitost pro západočeský celek nebyla. Českobudějovickým se povedl rychlý přechod, ale střelecký pokus nakonec končí v ochranné síti. Takže vazovat se bude v útočném pásmu Českých Budějovic. Tady sledujeme Daniela Gazdu, který měl tu obrovskou příležitost. Krátce poté, co se podařilo Plzeňanům dostat do dvoubrankového vedení, tak se řítil sám na brankáře Svobodu. Překonat ho ale nedokázal. Schleis ještě backendem dokázal dostat kotouč do středního pásma. Nicméně tohle je Vráblík, který nahodil kotouč do střední třetiny. A sice se k němu dokázal dostat Milan Gulaš, pak ale byl jeho postup vpřed zastaven kvůli postavení mimo hru. Milan Gulaš také jeden z hráčů, který to tady v Plzni velice dobře zná. Působil tady od ročníku 2017-2018 až do sezóny 2020-2021. Loňský ročník už strávil v Českých Budějovicích, odehrál 45 utkání a střelil 18 branek a přidal 24 asistencí v základní části. V playoff pak bronzovým medailím v 9 zápasech pomohl 5 přesnými trefami a jednou asistencí. Kotoučuje ve středním pásmu, ale ho má právě Gulaš. Ještě Strnad se snaží něco vymyslet za plzeňskou brankou. Okotouč ale rychle přišel. A plzeňští tak mohou vyrazit vpřed. Tohle je Krištof Hrabík. Ještě posílá kotouč před branku a našel Lukáše Kaňáka. Jeho střílená přihrávka těsně minula. Pravou tyč českobudějovické branky. A plzeňští znovu usazení v útočném pásmu nahození Kvasničky, které pravým betonem vyrazil Jan Strmeň. Méně tohle je Krištof Hrabík, ale poté byl Vojtěch Budík vytlačen z útočného pásma. Martin Lang zaváží kotouč. To se mu sice povedlo, ale v rohu kluziště ho získal jeden z českobudějovických hráčů a okamžitě ho vyhodil. Byl to Karel Plášil, který dnes hraje poprvé druhé extraligové utkání v této sezóně. Od té doby působil ve třetiligovém Táboře a před tím pátečním utkáním na Kladně, kde České Budějovice dokázali zvítězit 6-1, tak říkal, že to bylo pro něj hodně těžké, protože ještě pár dní předtím dělal na stavbě. No a dnes už tedy hraje druhý zápas v české nejvyšší soutěži. Vík spěchá do ruhu kluziště za pukem, tady bude ale jako první Suchý. Stále Filip Suchý. Konec přenechal kotouč Petru Zámorskému. Ten ho ještě posílá před branku, kde tušil Sebastiana Maláta. Ten tam zkoušel backendem překvapit Jana Strmeně. Ještě
ještě Zámorský vyrazil na hranici kruhu, aby co nejdéle udržel plzeňské hráče v útočném pásmu. Touč ale teď samozřejmě neplatí a Zirkal snahrazuje jako touč do rohu kluziště. Zirkal teď dobře napadal a obral opuk Dvořáka. Ten ho ale dokázal v spolupráci se spoluhráči získat znovu. Adam Dvořák teď míří vpřed. Adam Dvořák je synem bývalého plzeňského útočníka Michala Dvořáka, který v současnosti působí jako skills coach u A týmu plzeňského. Takže Adam Dvořák si vždy může říct tátovi ocenou radu. A teď rána Kaňáka. Adamec. Ještě nahození kotouče za českobudějovickou branku. Tam ho ale dokázali získat hráči v tmavě modrých barvách. Co by myslí Tomáš Čachocký? Nakonec vypálil hranice brankové čáry. Nikdo z jeho spoluhráčů se ale před brankou k dorážce nedostal. Ještě přikrylová přihrávka na Jana Štencla, který se pokusil prověřit Miroslava Svobodu. Už nám odstartovali poslední dvě minutky z úvodní třetiny. Hanzl. Stále Hanzl. Trfil ale pouze jednoho z bránících hráčů. Myslím, že to byl Kaňák. Gazda. Rychle chtěl rozehrávat na Gulaše. Ten poslal kotouč za plzeňskou branku. Teď dobré napadání a příležitost. Ta tvrdá rána Daniela Gazdy. Tak teď si nejsem jistý, jestli náhodou tam nezachránila Miroslava Svobodu branková konstrukce. Ta rána Daniela Gazdy byla opravdu hodně tvrdá. Nadále ale platí, že Miroslav Svoboda drží čisté konto. Tak se podívejme ještě jednou na tu ránu, kterou vyslal Daniel Gazda. Z tohoto záběru by to mohlo být lépe rozeznatelné. Ne, tak nakonec pouze boční tyč branky Miroslava Svobody. Zierkals se dostal k kotouči po vazování. Stále Martin Zierkals. Lukáš Pech. Stále Lukáš Pech nakonec vystřelil. Netrefil ale plzeňskou branku. A teď už dopředu opět míří hráči domácího týmu. Tohle je Jan Schleiss. Na druhé straně Zirkal s Lukášem Pechem. Tady ještě Vráblík a jeho střelecký pokus. Svoboda teď neměl příliš dobrý výhled, ale nakonec si dokázal s celou tou nepříjemnou situací poradit. A teď pozor na Tomáše Mertla, kterému tam ještě před brankou najížděli Martin Lánka a Sambi ten. Co teď vymyslí na druhé straně Gulaš? Z otočky poslal kotouč směrem na plzeňskou branku. Ještě jedna přihrávka na Gulaše, který pálí. A další zákrok Miroslava Svobody. Ještě jedna rána Milana Gulaše, která ale trefila pouze hráče stojící před plzeňskou brankou. Nicméně jeho Češi v závěru 20 minutovky usazení v útočném pásmu. Další zákrok Miroslava Svobody po nahození od modré čáry, které se postaral Jan Štec. No a do konce první třetiny zbývá necelých 7 vteřinek. Tady ještě jednou ty poslední příležitosti, které měli jeho Češi, tohle byla rána Romana Vráblíka. Na druhé straně pak tam byli 3 plzeňští hráči proti jednomu. Nakonec ale obětavý skok do přihrávky zabránil tomu, aby plzeňští měli ještě v závěru první třetiny další velkou příležitost přidat třetí branku. Matěj Toman na vazování úspěšnější, okamžitě chtěl zase pálit Daniel Gazda. A tím nám úvodní 20-minutovka končí. Plzeňský brankář Miroslav Svoboda zatím v ní dokázal udržet čisté konto, to naopak jeho protějšek Jan Strmeň musel lovit kotouč ze své sítě během úvodních 20 minut hned dvakrát.
A i proto tedy plzeňští hokejisté vedou po úvodní 20-minutovce nad Českými Budějovicemi 2-0. A my se pojďme podívat na ty nejzajímavější momenty z úvodní 20-minutovky. Tuhle příležitost Sebastiana Maláta, který to zkoušel individuálně, ale na brankáře Jana Strmeně si v tomto případě nepřišel. Neuspěl pak ani Sambiten, který měl také trochu prostoru. Pak už ale přišla tahle příležitost pro Tomáše Mertla, který se objevil na levém křídle osamocený před brankářem Janem Strmeněm. No a povedenou kličkou do backendu dokázal otevřít skóre dnešního utkání. Plzeňští pak měli i další příležitosti. A při signalizovaném vyloučení se hodně dlouho hrálo v 6-5, až nakonec téhle situace dokázal využít plzeňský Petr Kodítek, kterého přesně našel před brankou Adrian Holešinský. A Kodítek v čase 11.59 poslal Západočechy do vedení 2-0. Českobudějovičtí se pak ještě snažili něco udělat s tím nepříznivým stavem, ale tady obránce Daniel Gazda neuspěl a nepřidal třetí branku v sezóně. Na druhé straně pak měli ještě několik zajímavých příležitostí také domácí hokejisté. Všechny ale dokázal pochytat Jan Strmeň, no a proto tedy Plzeň zatím vede po 20 minutách nad Českými Budějovicemi 2-0. Tohle je z první třetiny vše. My se samozřejmě za pár minutek sem do Plzně na prostřední část zase vrátíme. Sponzoři tohoto pořadu jsou Tipsport, Generali, česká pojišťovna, Pivo Radegast, Komerční banka, obchodní řetězec Kaufland, Škoda Auto, Bohemia Chips, Radio Impuls a Deník Sport. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Kryjeme záda našim klientům i českému hokeji. Generali Česká pojišťovna, sponzor pořadu. Tohle je učebnicový blok. Oh, tvrdý hit, ale pozor, ne puk, šance, gól! Ukázková obnost. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Nová, plně elektrická Škoda Enyaq Coupé RS IV. Ty makaj! To víš, ty si neválej šunky na gauči. Dobré jídlo a hokej přináší Kaufland, partner českého hokeje. Zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. S námi. V tom nejste sami. Ani na ledě. Generali Česká pojišťovna. Sponzor pořadu.
učebnicový blok. Oh, tvrdý hit, ale pozor, ne puk, šance, gól! Ukázková bojovnost. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Wow, tak to je gól. Velké zážitky přeje Kaufland, partner českého hokeje. Nová, plně elektrická Škoda Enyaq Coupé RS iV. Dnes po druhé dobrý večer z Plzně, kde se hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy. A domácí Škoda zatím po 20 minutách vede nad Českými Budějovicemi 2-0. Pojďme se podívat na to nejzajímavější, co úvodní 20-minutovka nabídla. První velkou šanci měl útočník Plzně Sebastián Malát. Na brankáře Jana Strmeně, ale v tomto případě vyzrát nedokázal. Stejně se nadále měl co otáčet a musel zasahovat i proti tomuto úniku Samavitena, který ale dokázal zlikvidovat, což už ale neplatilo pro tuhle individuální akci Tomáše Mertla, ke kterému se odrazil kotouč do levého kruhu a on pak povedenou kličkou do backendu překonal brankáře Jana Strmeně a svoji pátou brankou v sezóně otevřel skóre dnešního utkání. Plzeňští pak dlouho hráli v 6-5, kdy bylo signalizováno vyloučení jednoho z hostujících hráčů. No a tu bránící pětici motorů dokázali Plzeňané zavařit tak, až mohl takhle zakončovat Petr Kodítek, kterého úplně volného před brankou Jana Strmeně našel Adrian Holešinský. No a Petr Kodítek poslal Plzeň do vedení 2-0. Obrovskou šanci na snížení pak měl na druhé straně ještě obránce Daniel Gazda, který se takhle řítil sám na Miroslava Svobodu. To ale překonat nedokázal, no a tak platí, že Plzeň zatím vede po 20 minutách nad Českými Budějovicemi 2-0. Zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Jan Strmeň v této sezóně zatím, pokud nebudeme počítat dnešní zápas, odchytal o 2 utkání méně než jeho brankářský kolega Dominik Hrachovina. Jan Strmeň zatím za těch 12 odchytaných utkání měl průměr obdržených branek na zápas 2,38 a byl v této statistice 13. mezi extraligovými brankáři. Procentuální úspěšnost zákroku Jana Strmeně pak před dnešním zápasem byla 92,3% a 11. místo mezi extraligovými brankáři. A v Plzni už je vše připraveno k tomu, aby druhá 20-minutovka dnešního utkání mohla odstartovat. Nicméně Petr Kodítek s Matějem Tomanem si úvodní vhazování zopakují. Úspěšnější a nakonec centr první plzeňské formace, který teď také u puku, ale rychle o něj přišel a českobudějovičtí tak mohou otočit hru na druhou stranu. Tomáš Čachocký ale teď byl při tom přechodu přes modrou čáru až moc rychlý a tak muselo být odpískáno postavení mimo hru. Tomáš Čachocký v Českých Budějovicích hostuje z Jihlavy. Za tým z Jihu Čech odehrát 13 utkání, zaznamenal 3 branky a přidal 2 asistence. Ve druhé nejvyšší soutěži za Jihlavu zatím v této sezóně Tomáš Čachocký odehrál 12 utkání a vstřelil 1 branku a přidal 2 asistence. Takže ta čísla má o něco lepší, možná trochu překvapivě v extralize než v šancelize. Teď by se určitě českobudějovickým nějaký jeho bodový příspěvek hodil. Co teď vymyslí Milan Gulaš? Nakonec pálí z levého křídla. Ta střela nakonec nebyla přesná.
O něco přesnější už byl pokus Daniela Gazdy, který nahodil kotouč od modré čáry. Miroslav Svoboda a jeho lapačka, ale byla připravená. 31 vteřin odehráno ze druhé třetiny. Tady se ještě jednou můžeme prohlédnout to nahození obránce Daniela Gazdy. Lukáš Pech nahazování proti Filipovi Suchému. Konec úspěšnější druhý jmenovaný a Lukáš Kaňák tak může backendem rozehrát kotouč. Tohle nebude zakázané uvolnění. Vrábík, který spěchá za pukem, tak musí hrát. Dokonce je tam napadán dvojicí domácí hokejistů Sebastián Malác s Filipem Suchým. Teď odvedli dobrou práci v rohu půziště, ještě tam přijel Holešinský na pomoc. Konec se tam ale nejlépe zorientoval Zierkals. A českobudějovickým se teď s trochou štěstí podařilo zavést kotouč až do útočného pásma. Jmenovitě to byl Jakub Valský, který ale těsně poté, co přešel přes modrou čáru, o kotouč přišel. Ještě Dzierkal se snaží dostat k puku. Malátovi se nepodařilo vyhodit. Teď už je ale puk ve střední třetině. Plzeňští letěle nikam vpřed nespěchali a raději střídají. Bude jako první David Klasnička. Nakonec nedokázal zachytit přihrávku. Nakonec se ale přeci jen u mantinelu dostává k kotouči Rekonenovo nahození, které ještě odvrátil od branky Roman Vráblík. Vojtěch Tomeček spěchá za pukem tentokrát, ale zbytečně, protože tohle bude zakázané uvolnění. A po jedné minutě a 50 odehraných vteřinách z prostřední části se hra znovu vrátí před branku, kterou dnes střeží Jan Strmeň. A tady ještě jednou ta kolize, ke které došlo za českobudějovickou brankou. Vráblík se tam vyhnul Kolítkovi a tak z toho nebyla taková ta srážka tělo na tělo. Tomáš Mertl navazování proti Lukášovi Opelkovi. Konec úspěšnější druhý jmenovaný. Plašil na Štencla, který rychle posílá kotouč až do útočné třetiny, kde se k němu ještě snažil dostat Karabáček. Tohle je Opelkova rána. Svoboda musel zasahovat, ale jeho pravý beton byl připravený. Následně se českobudějovičtí hokejisté sami vytlačili z útočné třetiny. Tohle je Petr Zámorský. Ten, pokud jde o tu produktivitu, tak dokázal nahradit Petra Čerešňáka, který po minulé sezóně zamířil do Pardubic. Teď bylo ale ofenzivní snažení domácího celku poměrně ostře zastaveno. Tomeček se ale na polovině hřiště ke kotouči nedostal a následně se plzeňští hokejisté vystavili do postavení mimo hru. Takže po dvou minutách a 35 odehraných vteřinách za druhé třetiny musela být hra znovu přerušena. A znovu sledujeme Tomáše Čachockého, odchovance Jihlavy, který si vyzkoušel v extralize také dres Znojma, Karlových Varů, Zlína nebo Olomouce. V tomto extraligovém ročníku tady pomáhá českým Budějovicím. Hovorka teď v ústarském souboji je pomalejší a tak se plzeňští hokejisté mohli dostat k puku. Řád bojoval v mantinelu, ale nakonec o ten kotouč přišel, ten už má teď Čachocký, který ho rychle rozehrál na polovinu hřiště, znovu Čachocký u puku. Ještě přihrává na modrou čáru, kde byl Karel Plášil. Tady byl ale jako první u puku Schleiss. Nicméně ještě přikryl. Vrací kotouč za plzeňskou branku a tam se snažil Toman obkroužit kolem a překvapit brankáře Svobodu. Ten si ale dokázal poradit. Tohle je Vráblík. Musel kotouč na Čachockého, ten ale ho zachytit nedokázal. Následně přišlo pouze nahození puku od Jana Piskáčka.
Hanzel teď se nakonec ještě na polovině hřiště dostal ke kotouči. A další Vrábíková rána. Vrábík teď znovu se spěchá vlastní brance. Tentokrát ale nemusel až tolik, protože je pískáno zakázané uvolnění. Milan Guláš v této sezóně zatím odehrál 19 utkání. Na kontě má 9 branek a 8 asistencí. A i v 36 letech si nadále drží skoro průměr bod na zápas. A je to určitě hráč, o kterého se jeho Češi mohou opřít. Češi tentokrát na hazování úspěšnější kotouč ve středním pásmu, kde se k němu ale dostal právě Guláš. Skupiličtí už jsou v útočné třetině. Gulášova přihrávka na Martina Hanzla a ten snižuje na 1-2. Martin Hanzl dává 7. branku v sezóně a v úvodu druhé třetiny snižuje na rozdíl jediné branky. A českobudějovičtí rázem v Plzni prohrávají už jen 1-2. Na tuhle střelu už byl Miroslav Svoboda krátký. Hanzl tam měl hodně prostoru a měl dost času na to pořádně zacílit. A následně také trefil přesně k levé tyči plzeňské branky. No a v úvodu druhé třetiny tak tedy snižuje na 1-2 z pohledu Český Budějovic. Sebastian Malák proti Lukášovi Pechovi navazování neuspěl. Následná rozehrávka ale končí pouze zakázaným uvolněním, že hra se rychle zase přestěhuje před plzeňskou branku. Tady Martin Zierkal z minulé sezóně dával góly právě za Plzeň. V základní části jich tady na západě Čech Zvěrkal stihl 10, k tomu přidal 20 přesných přihrávek, v playoff pak přidal ještě 2 přesné asistence a pro tuto sezónu si ho jako posilu tedy vybrali. V jižních Čechách Zvěrkal zatím za motor odehrál 24 utkání, střelil 4 branky a přidal 1 asistenci. Ještě si rozhodčí vysvětlovali s hráči to správné postavení navazování, no a teď už se může ve hře pokračovat. Vypadalo to na první chvíli, že Filip Suchý bude navazování úspěšnější. Plzeňští ale o kotouč rychle přišli. Zierkals. Ten nahodil puk pouze do útočného pásma. Tady je Baránek. Jeho přihrávka ale na Zámorského nebyla přesná. Roman Vráblík za českobudějovickou brankou. Napadá ho Malát. Vráblíkovi se nakonec podařilo rozehrát. Tady je Lukáš Pech, který nabral rychlost. Ještě si vybírá Valského na levé straně, který okamžitě pálil. Tentokrát ale nebyl ten jeho střelecký pokus tak přesný, jako v případě Martina Hanzla. Teď tuhý souboj. Který nakonec podle rozhodčích byl v rámci pravidel. Kaňák ještě zachytil kotouč na modré čáře. Suchý za brankou je u něj Štencl. Ještě tam přijel na pomoc Tomáš Mertl a také Lukáš Vopelka, který chtěl ten kotouč smout pro sebe, ale to se nakonec nepovedlo. Tomeček teď alespoň prodloužil ten kotouč do středního pásma, kde ho ale opět dokázali získat plzeňští, jmenovitě to byl Lukáš Kaňák. Václav Karabáček už je v útočném pásmu, Vopelka vrací Karabáčkovi, ten si to namířil do levého rohu kluziště. Vopelka, jo, střelecký pokus ale byl zblokovaný. Naopak vpřed teď mohou domácí, ale pouze na chvilku. Tohle už je znovu Roman Vráblík. Ten si dnes na ice time rozhodně stěžovat nemůže, protože ho na ledě vidíme prakticky neustále. Přitlačovaná v rohu kluziště. Konec
lépe pro Jihočechy, kteří ale ve středním pásmu opuk zase přišli. Tohle už je Kaňák. Bude ale jako první gazda. A Budík už je ve středním pásmu. Budík teď ale našel pouze přikrylovou hůl. V minulé sezóně sice ještě byli spoluhráči, ale to už to neplatí. Když to Hrabík prodloužil kotouč do útočného pásma, tady ale Hovorka. Hrabík nahodil puk za branku, tam ho ale nakonec dokázal získat Jan Štencl a vyhazuje až do obraného pásma domácího celku, kde musel rozehrávat Vojtěch Budík. Jan Šlajs, který trochu se štěstím se dostal k kotouči. Ještě Kodítek mu přijel na pomoc a Dekendemin poslal kotouč do rohu kluziště. Hrabík ještě odvedl dobrou práci a zpomalil českobudějovickou rozehrávku. A ještě z toho může být příležitost pro Petra Kodítka, který se dostal k puku a byl úplně sám před Janem Strmeněm. Moc prostoru na nějaké velké vymýšlení, jak tuhle šanci zakončit, tam ale neměl. A taky nakonec dokázal celou vyřešit a českobudějovický brankář Jan Strmeň. No a nás čeká první reklamní break ve druhé třetině. Dobrý tým je jádro úspěchu. Jsme silou jaderného strojírenství a hlavním partnerem HC Škoda Plzeň. Škoda JS. Dodáváme energii budějovickému hokeji. OIG Power, partner motoru. Zpátky v Plzni, kde se dnes hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy. A domácí hokejisté zatím vedou nad Českými Budějovicemi 2-1. V posledních minutách se na ledě docela jiskří. Viděli jsme několik velice zajímavých tvrdých soubojů tělo na tělo. Jako třeba v tomto případě, kdy tam dostal trochu naloženo Mikuláš Hovorka. Následně měl zajímavou příležitost plzeňský centr první formace Petr Kodítek. A brankáře Strmeně ale v tomto případě nevyzrál a nepřidal tak druhou branku v utkání. Vazování po levé ruce českobudějovického brankáře Jana Strmeně. Zjiští a mají na ledě druhý útok vedený Sebastiánem Malátem. Českobudějovičtí pak a formaci vedenou Lukášem Pechem s Jakubem Balským a Martinšem Dzierkalsem na křídlech. Pášil teď přišel za brankou puk a snaží se tam něco vymyslet Holešinský. Konec přenechává puk Malátovi, u kterého je Dzierkals. Ještě dobrá přihrávka před brankou, kde ale nikdo v bílém dresu nestál. A nemohl tak využít téhle pobídky od Petra Zámorského Malát. Znovu Zámorskému, který tvrdě pálí, ale trefuje pouze beton připraveného brankáře Jana Strmeně. Teď je to 3-2, ale dobrou práci odvedl Petr Zámorský a zastavil tenhle možný českobudějovický postup vpřed. A následně českobudějovičtí prostřednictvím Plášila pouze odpálili kotouč do ochranné sítě, takže hra samozřejmě musela být přerušena a vazovat se bude ve středním pásmu. Ještě 11 minut a 33 vteřin se bude hrát ve druhé třetině. Tady ještě jednou ta rána Petra Zámorského, která šla na zadní tyč a Strbeň se tam musel tou pravou nohou hodně natahovat po té ráně. Nakonec se mu to ale povedlo a tak nadále platí. Plzeň vede nad Českými Budějovicemi nejtěsnějším možným rozdílem 2-1. Vazování ve středním pásmu už k plzeňské brance. Petr Kolítek úspěšnější v souboji s Martinem Hanzlem.
bude muset hrát Strmeň, který odpál kotouč do rohu kluziště. Tam se k němu dostal na malou chvíli Tomáš Mertl, ne, pardon, Petr Kolítek. A po přihrávce rukou musela být hra znovu přerušena. Tady českobudějovický kapitán Milan Guláš, který míří na hráčskou lavici. Matěj Toman a proti němu Tomáš Mertl. Znovu vazování ve středním pásmu, které dopadlo lépe pro domácí barvy. Vojtěch Budík nahazuje puk do útočného pásma. Tam byl ale jako první gazda. Nicméně odpálil kotouč pouze ke Kvasničkovi. Tři následné přetahované v rouku ještě se lépe opět zorientovali hráči českobudějovického Motoru. Přetlačovaná v rohu kluziště, která nakonec dopadla lépe pro hostující barvy. Tomán ale teď na modré čáře, o kotouč přišel Tomáš Mertl. Před branku mu ještě najíždí Martin Lang, který to zkoušel kličkou do forehandu. Jan Strmeň se tam ale roztáhl, jak jen to šlo. A nakonec dokázal dostat tu svoji levou nohu až k tyči. A Martin Lang tam tak neměl dostatek prostoru na to, aby zakončil. Co na druhé straně vymyslí Jakub Valský. Nakonec z toho žádné ohrožení brankáře Miroslava Svobody nebude. Na druhou stranu už míří Marek Baránek, který posílal kotouč do mezikruží, kde tušil Adama Dvořáka. Teď se ale mohou pokusit zahrozit českobudějovičtí. Zierkalsův pokus z backendu bez problémů kryje Miroslav Svoboda. Tady ještě jednou ta přihrávka na Martina Langa, který se objevil před Strmeňem úplně sám. Zkusil to na kličku do forehandu. Ale Strmeň tam vytáhl skvělý zákrok. A i díky němu tak nadále platí, že Plzeň vede v 26. kole hokejové Tipsport Extraligy nad Českými Budějovicemi pouze o jednu branku, 2-1. Zemští si teď mohou vydat na další steč českobudějovické branky. Dlouhá přihrávka na Maláta, ještě si teď sjížděl před branku Filip Suchý. Znovu Malát, kterého je natěsno Hovorka. Přijel mu tam na pomoc Suchý, je tam také Roman Vráblík. Ještě tam přijel Zierkals, který nakonec také získal kotouč. A teď je to 3-2. Zierkals si vybral Jakuba Valského. Domácí fanoušci by si teď přáli odpískání postavení mimo hru. Podle rozhodčích ale bylo vše v pořádku. Lukáš Pech. Ještě pobídka před branku. Lukáš Pech se tam dostal v mezikruží ke kotouči. Ještě jedna rána, kterou ale vyráží brankář Miroslav Svoboda. Následně se tam jeden z hráčů českobudějovického celku provinil hrou vysokou holí, a tak tedy muselo být odpískáno a hra vykázána do středního pásma. Hra se nám mezitím přehoupla do své druhé poloviny, do konce druhé třetiny zbývá 8 minut a 56 vteřin. Pokud jde o současnou formu Českých Budějovic, tak hokejisté z Jučech se pozvolna probírají z dlouhotrvající výsledkové krize a díky dvěma výhrám z posledních tří klání se tabulkou posunuli na 12. příčku. Dnes ještě rozhodně zatím nejsou bez šance na to, aby si nějaké ty body odvezli i tady ze západu Čech. Blíž k ním ale přeci jen zatím mají domácí hokejisté, kteří v druhé třetině vedou 2-1 a teď navíc spěchají vpřed. Jan Schleis byl ale na modré čáře zastaven, následně i Krištof Hrabík. Tahle přihrávka Hanzla ale nebyla úplně přesná, nebo respektive jeden z plzeňských hráčů ji tam dokázal vystihnout, byl to Holešinský. A
ještě dobrá práce Hrabíka, který získal znovu kotouč pro plzeňské barvy, když už to vypadalo, že ten pobyt v útočném pásmu je ztracený. Krištof Hrabík. Znovu dostává kotouč, který si vyměnil s Davidem Kvasničkou, který nakonec i zakončuje. Dík na Hrabíka. Ještě Mertl odvedl dobrou práci. Tady je Zámorský a jeho tvrdá rána, kterou znovu kryje Jan Strmeň, který si připisuje další velmi důležitý zákrok. A 7 minut a 40 vteřin před koncem druhé třetiny drží ty českobudějovické naděje, protože Jihočeši zatím prohrávají v Plzni stále pouze 1-2. A nás čeká druhý reklamní break ve druhé třetině. Zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Kryjeme záda našim klientům i českému hokeji. Generali Česká pojišťovna, sponzor pořadu. Plzni, kde se dnes hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy, no a domácí Škoda zatím vede nad českými Budějovicemi 2-1. Ten náskok Západočechů ale už mohl být klidně i vyšší, proti ale byl Jan Strmeň, který tam před malou chvílí vychytal nejprve Davida Kvasničku, který si to takhle namířil sám směrem na steč českobudějovické branky, no a pak si poradil i s touhle ránou od modré čáry. A nadále tak tedy platí, že České Budějovice prohrávají na západě Čech tím nejtěsnějším možným rozdílem. Necelých 8 minut zbývá do konce druhé třetiny. A teď pozor na tuhle ránu i hned po vazování, kterou se postaral Petr Zámorský. Teď znovu nahazuje kotouč na českobudějovickou branku, tady ještě bude jako první Baránek. Ten už ale o kotouč přišel. Dobrou práci ale odvedl Martin Lang a zpomalil tak českobudějovický postup před. A teď tam zůstal v rohu kluziště ležet jeden z plzeňských hráčů. A byl to Marek Baránek. Rozhodčí ale žádné provinění mimo rámec pravidel neviděli, a tak vyučovat se nebude, protože Baránek tam utrpěl nějaký zásah. Je podobně, když tam narazil tou hlavou na mantinel, poté co ho atakoval Daniel Gazda, tak si tam zřejmě přivodil nějaký ten krvavý šrám. A je tak tedy teď v péči toho lékařského týmu Západočeského celku. Lukáš Pech na vazování proti Malátovi. A hned ta rána po vazování, o kterou se postaral Roman Vráblík, ale trefil tam pouze jednoho z plzeňských hráčů. A teď pozor na tuhle přihrávku na Jakuba Valského, který byl ve skvělé pozici. Ale parádním zákrokem vyrážečkou ho teď vychytal Miroslav Svoboda. Tak to byla obrovská šance Českých Budějovic na vyrovnání. Ještě Dzierkal se snaží něco vymyslet. Teď už ale plzeňští dokázali puk vyhodit. Malát. Hrát musí Strmeň až za českobudějovickou brankou. Vráblík. A českobudějovičtí spěchají na další steč západočeské branky. Dzierkal steď ale po souboji s Kvasničkou skončil na ledové ploše v nehokejové pozici. Nicméně českobudějovičtí se dokázali usadit v útočném pásmu. Teď další souboj, po kterém upadl Valský. Strnat. Před branku si teď ještě sjížděl Mikuláš Hovorka. Kotouč ale nakonec končí po nahození od Jana Štencla v ochranné síti.
A hra tak musela být 6 minut a 10 vteřin před koncem druhé třetiny přerušena. A Plzeň nadále tedy vede nad Českými Budějovicemi 2-1, ale velkou zásluhu na tom má Miroslav Svoboda, který před malou chvílí takhle zlikvidoval tuhle příležitost Jakuba Valského, který se objevil mezi kruhy úplně sám a okamžitě vypálil. Miroslav Svoboda ale stihl dát svoji vyrážečku na to správné místo. Vazování po pravé ruce plzeňského brankáře. Petr Zámorský je u kotouče za brankou. Plzeňští teď ale pouze vyhodili kotouč do středního pásma. A bude se vylučovat. Na polovině hřiště došlo k nešetrnému zákroku na jednoho z českobudějovických hráčů, který teď zůstává nehybně ležet na ledové ploše. A na trestnou lavici už usedá Krištof Hrabík. A vypadá to, že je to českobudějovický obránce Jan Štencl. Přiznám se, že jsem tam ten souboj nestihl zaregistrovat, takže těžko říct, jak moc bolestivé to pro českobudějovického beka bylo. Tady ještě jednou ten náraz. Jan Štencel chtěl rozehrávat puk, když proti němu vystartoval Krištof Hrabík, no a trefil ho tam ramenem nebo loktem do obličeje. No a Jan Štencel vypadá, že je poměrně otřesený a záda k provodu svých spoluhráčů opouští ledovou plochu a je z toho pětiminutový trest pro Krištofa Hrabíka. Takže velká příležitost pro České Budějovice a vypadá to, že to bude i trest do konce utkání, takže Krištof Hrabík bude muset zamířit do kabin a je to tak. 5+ do konce utkání pro Krištofa Hrabíka za ten zákrok na Jana Štencla. No a České Budějovice tak teď budou mít k dispozici dlouhou 5-minutovou přesilovou hru. Čas 34. Pro České Budějovice samozřejmě to by nebyla vůbec jednoduchá situace, kdyby Jan Štencel nemohl pokračovat ve hře. Přeci jen dnes cestovali sem na západ Čech pouze se šesticí obránců. Má to navíc 19-letý Matouš Hajl na první start v extralize čeká. Teď sledujeme ještě také, že byl ze hřiště vykázán také Sebastian Malát. A začíná tady dlouhá přesilová, pětiminutová přesilová hra Českých Budějovic. Gazda, Lukáš Pech, vrací Gazdovi, ten se štěstím dokázal udržet jeho Čechy v útočném pásmu. Gazda na Lukáše Pecha, ten prostrčil na Hanzla, ten chtěl ještě přihrávat přes celou šířku kluziště na Gulaše, který teď udržel jeho Čechy v útočném pásmu. Pechovi ale nesedla střela. Čachocký se ještě snaží dostat ke kotouči a nakonec ho raději přikrývá ve své lapačce Miroslav Svoboda. Takže hned na úvod té pětiminutové přesilové hry si jeho Češi dokázali vytvořit v útočném pásmu velký tlak a tady Tomáš Čachocký ještě zkomplikoval Plzeňanům rozehrávku. Až nakonec musel kotouč přikrýt do své lapačky brankář Miroslav Svoboda. Lukáš Pech navazování proti Petrovi Kodítkovi. Jan Šlajs spěchá za pukem v souboji s Martinem Hanzlem a nakonec byl úspěšnější a daří se mu ho vyhodit až k brankáři Janu Strmeňovi. Gulaš nabírá rychlost.
jeho Češi už jsou v útočném pásmu. Gulaš. Gazda. Gazdovo nahození. Šlo ale těsně vedle. Lukáš Pech. Ještě Hanzel se snaží dostat ke kotouči a v souboji s Filipem Suchým se mu to nakonec podařilo. Gulaš. Jan Gulaš, jeho prudká přihrávka, která proletěla teď plzeňským brankovištěm a následně ten kotouč opustil útočné pásmo. A znovu Jan Schleis vyhazuje kotouč až Janu Strmeňovi. Ještě 3 a čtvrt minuty zhruba bude trvat trest Krištofa Hrabíka. Přechod přes modrou čáru v pořádku, takže jeho Češi se mohou usadit v útočném pásmu. Zirkals. Vráblík bude pálit, ale trefuje opět znovu pouze připraveného Miroslava Svobodu. A teď ještě potyčka před plzeňskou brankou. Je tam 40 hráčů, kteří se do sebe pouštějí. Žádná vážnější potyčka z toho ale nakonec nebude. Ještě si tam něco vyříkává, myslím, že to je Dalecký se Zámorským. Vazovat se bude po pravé ruce brankáře Miroslava Svobody. Tady ještě jednou ta rána Romana Vráblíka, který ale mířil pouze do lapačky brankáře Svobody. Pak tam došlo k takovému vzájemnému osekávání a postrkování. Kubalský nalazování proti Petrovi Kolítkovi. Nakonec ten kotouč dokázali získat do své moci hráči jeho českého celku. Martin Zierkals. Znovu Zierkals. Vráblík se rozhodl přihrávat na levou stranu, ale kotouč se k němu vrací. Rána Vráblíka, která se odráží od jednoho z bránících hráčů. Ještě Zierkals, který ale trefuje pouze lapačku Miroslava Svobody, který moc netušil, kam se ten kotouč odrazil. Naštěstí pro něj to nebylo nikam tak, aby mohli českobudějovští rychle okamžitě zase pálit. Vráblík si teď ránu rozmyslel a přihlává Zirkalsovi. Ten si ale ještě musel kotouč srovnat. Teď Vráblík, to bych zahrál vysokou holí. Podle rozhodčích ale všechno v pořádku. A jeho Češi znovu usazení v útočném pásmu. Gulaš nakonec bude pálit. Před brankou ještě čekal na možnost dorážky, přikryl. A teď se tam jeden z jeho českých hráčů provinil faulem, takže se bude vylučovat. A je to Roman Vráblík. Roman Vráblík se tam teď provinil nedovoleným jednáním, no a dostává 2minutový trest za hrubost. Jednou si můžeme prohlédnout celou tu situaci tady, kdy Vráblík zastavil Petra Kolítka. A 2 minuty a 43 vteřiny před koncem druhé třetiny se nám tedy síly na ledové ploše vyrovnají. Plzeňští dokázali to oslabení dlouhé 3 minuty a 8 vteřin přežít. No a teď by se tedy minimálně minutu a 52 vteřin mělo hrát ve čtyřech na obou stranách. Skáčkovo nahození. A ještě se tam snaží dorážet Dvořák. Hovorka. Přihrává Gazdovi. Tohle je Lukáš Pech. Ten si vybírá Gulaše. Gulaš pálí, ale trefuje znovu jen na lapačku připraveného brankáře Miroslava Svobody, který si tak připisuje další úspěšný zákrok. A i díky němu zemští hokejisté 2 minuty a 12 vteřin před koncem druhé třetiny nadále vedou
tím nejtěsnějším možným rozdílem nad Českými Budějovicemi 2-1. Vazovat se bude po levé ruce brankáře Miroslava Svobody. 27-letého rodáka ze Vsetína. Tady ještě jednou šance. Zierkal se ještě v době, kdy českobudějovičtí hráli v početní výhodě. A na druhé straně zase pro změnu musel zasahovat po ráně od modré čáry Jan Strmeň. Tomáš Čachocký. Měnil si kotouč se Štenclem. Tohle je Martin Hanzl. Stále Martin Hanzl. Střelec první českobudějovické branky si teď nakonec vybral Jana Štencla, který si sjel před plzeňskou branku. Brankáře Svobodu ale nepřekonala. Teď je to na druhé straně 3-1. Přihrávka na Baránka, který ale v dobré pozici pouze přestřelil českobudějovickou branku. Tomáš Čachocký nakonec si vybral Jana Štencla. Jen v mezikruží ještě přihrával Daleckému. Pozor na Tomáše Mertla, ten si vybírá Lukáše Kaňáka. Kaňák backendem vrací kotouč Mertlovi, ten znovu na Kaňáka. A Kaňák pálí, ale opět netrefuje branku. Ještě Tomáš Mertl dokázal získat kotouč. Okroužil se kolem branky Jana Strmeně. Nedokázal ale zakončit přesně. A domácí jsou v plném počtu. Nicméně teď se musí mít na pozoru před výpadem Milana Gulaše, který nakonec nahazuje kotouč směrem na domácí branku a Svoboda si musel připsat další zákrok. A i hosté jsou v plném počtu, takže se znovu hraje v rovnovážném stavu. 5-5 na obou stranách. Václav Adamec teď ale v rohu kluziště upadl a o kotouč se ho snaží obrat a Karel Plášil. Posledních 20 vteřin zbývá do konce druhé třetiny. David Klasnička teď musel vyrazit vpřed, aby zabránil Hanzlovi rychlém postupu vpřed, což se nakonec povedlo. Tohle už je Štencl. Dlouhá přihrávka až na modrou čáru. Hrát nakonec musel brankář Miroslav Svoboda. A tímhle nahozením Jakuba Strnada na plzeňskou branku, které bylo už po zaznění té přestávkové sirény. Plzeňští tedy odcházejí do kabin po 40 minutách za stavu 2-1. A zatím tedy jsou tím šťastnějším týmem. Ve druhé třetině jsme viděli jednu jedinou branku, o kterou se postaral českobudějovický Martin Hanzl a dokázal tedy tak snížit na rozdíl té jedné branky. Českobudějovičtí zatím přestříleli svého soupeře 35-17, ale i přesto zatím tedy tahají za ten kratší konec a prohrávají 1-2. Tohle už tedy ta trefa Martina Hanzla, který v čase 24-14 dokázal využít přesnou přihrávku od Milana Gulaše. Plzeňští pak také měli několik zajímavých příležitostí a mohli se vrátit do dvoubrankového náskoku, ale všechny šance, jako třeba tuhle Petra Korítka nebo tuhle Miroslava Langa, dokázal vychytat Jan Strmeň. V tomto případě dokázal přesunout svůj levý beton k levé tyči včas a zabránit Langovi ve skórování. Na druhé straně pak ještě takhle pálil Jakub Valský a také Martin Zierkals. Po jehož ráně byl brankář Svoboda mírně dezorientovaný, ale dokázal nakonec celou situaci zvládnout. Plzeňští neuspěli ani s tímhle nahozením od modré čáry v podání Davida Kvasničky. A i proto tedy po 40 minutách zatím Plzeň vede nad Českými Budějovicemi 2-1. Tohle z prostřední části vše. My se samozřejmě za pár minutek na třetinu třetí sem do Plzně zase vrátíme. Sponzoři tohoto pořadu jsou Tip Sport, Generali, česká pojišťovna, pivo Radegast,
Komerční banka, obchodní řetězec Kaufland, Škoda Auto, Bohemia Chips, Radio Impuls a Deník Sport. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Kryjeme záda našim klientům i českému hokeji. Generali Česká pojišťovna, sponzor pořadu. Tohle je učebnicový blok. Oh, tvrdý hit, ale pozor, kde je puk, šance, gól! Ukázková bojovnost. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Nová, plně elektrická Škoda Enyaq Coupé RS IV. Ty makaj! To víš, ty si neválej šunky na gauči. Dobré jídlo a hokej přináší Kaufland, partner českého hokeje. Zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. S námi. V tom nejste sami. Ani na ledě. Generali Česká pojišťovna. Sponzor pořadu. Tohle je učebnicový blok. Oh, tvrdý hit. Ale pozor, kde je puk. Šance. Gól! Ukázková bojovnost. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Wow, tak to je gól. Velké zážitky přeje Kaufland, partner českého hokeje. Nová, plně elektrická Škoda Enyaq Coupé RS IV. Do třetice všeho dobrého, dobrý večer z Plzně, kde se dnes hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy. No a domácí Škoda zatím po 40 minutách vede nad českými Budějovicemi 2-1. Jihočeši dokázali svého dnešního soupeře zatím přestřílet v poměru 35-17, přesto ale prohrávají zatím na západě Čech 1-2. O jedinou branku českých Budějovic ve druhé třetině postaral Martin Hanzl, když ho úplně volného před brankou našel Milan Gulaš. Na druhé straně to zkoušel Petr Kodítek, který se objevil úplně volný před brankářem Janem Strmeněm. Mnoho času na zakončení, ale neměl. Pak to takhle zkoušel individuálně Martin Lang, ale golman Strmeň jeho kličku do forehandu dokázal nakonec zlikvidovat. Byl i v dalších nepříjemných situacích, což platí na druhé straně také pro Miroslava Svobodu, který takhle skvěle dokázal zasáhnout proti ráně Jakuba Valského a poradil si i se střelou Martinše Zierkalse.
když byl po ní trochu dezorientovaný. Tohle už byla rána Jana Piskáčka, po které se snažil dorážet Alexi Rekkonen, ale desáté branky v sezóně se tenhle finský útočník ve službách západočeského celku nedočkal a i proto tedy zatím Plzeň po 40 minutách vede nad Českými Budějovicemi 2-1. Zápasu ti přináší Tipsport, komunita sázkařů. Jan Strmeň bude tím mužem, na kterého budou Jihočeši stejně tak jako v úvodních 40 minutách spoléhat i ve třetí třetině. Strmeň dokázal zatím v tomhle utkání pochytat 16 střeleckých pokusů. 15 střeleckých pokusů Plzeňanů na 2 byl krátký. Jednou se dnes mezi střelce v dnešním utkání zapsal Petr Kodítek, pro kterého to byla 9. branka v sezóně. A teď už společně se svými spoluhráči z první plzeňské formace spřádá plány před závěrečnou třetí třetinou, do které si tedy západočeši přinášejí nejtěsnější možné vedení. Petr Kodítek na úvodní vhazování proti Hanzlovi, ale neuspěl, nicméně západočeši rychle se dokázali dostat ke kotouči. Petr Zámorský za plzeňskou brankou. Vybírá si Filipa Suchého. Tohle je Jan Schleiss, kterého ale nepustil kolem mantinelu Tomáš Štencl. Ještě jedna rána od modré čáry, o kterou se postaral Vránek, ale Strmeň nemá kotouč nakonec ve své moci, když už to vypadalo, že hra bude přerušena. Českobudějovičtí ho ale pak dokázali získat do své moci. A tohle je zakázané uvolnění. Ze třetí třetiny odehráno 48 vteřin. Tady českobudějovický útočník Jakub Strnad, 30-letý odchovanec Kladna, který sezónu 2020-2021 strávil v Mladé Boleslavi. Loni si své působení rozdělil mezi Kladno a pražskou Spartu. A tady ještě jednou ty horké chvíle, které prožíval před pár vteřinami brankář Jan Strmeň. Českobudějovičtí na vazování úspěšnější. Daniel Gazda byl v rohu kluziště u puku jako první. Tohle je Lukáš Pech, který nabírá rychlost. Lukáš Pech nakonec také i vystřelil. Trefuje ale pouze připraveného Miroslava Svobodu. Miroslav Svoboda v minulé sezóně za Plzeň odchytal v základní části 31 utkání. V playoff pak naskočil do 2 zápasů. V vyřazovacích bojích plzeňští v minulé sezóně odehráli 5 utkání a o jeden zápas víc odchytal Dominik Pavlát, který je dnes druhým plzeňským brankářem. Tady si Miroslav Svoboda s tou střelou Lukáše Pecha bez problému poradil. Pech sice na vazování úspěšnější, ale ten kotouč, který pak odpálil směrem na modrou čáru, tak tam nikdo z jeho spoluhráčů nebyl. Takže Jihočeši budou muset vyrážet vpřed až zpoza vlastní branky. Dlouhá přihrávka na Lukáše Pecha. Tohle ale je zakázané uvolnění, protože nikdo z hráčů v modrých dresech tam podle rozhodčích ten kotouč tečovat nedokázal, ačkoliv se to hráčům hostujícího celku nelíbí. Tak už s tím teď mnoho neudělají. My sledujeme Jakuba Valského. V této sezóně zatím tenhle zkušený 34-letý útočník odehrál 23 utkání, vstřelil 6 branek a přidal 2 asistence. Vazování po pravé ruce brankáře Jana Strmeně. Lukáš Pech a proti němu Tomáš Mertl. Kotouči se nakonec na malou chvíli dokázali dostat hráči domácího celku, ale bude se vylučovat.
na trestnou lavici míří českobudějovický útočník Jakub Valský, který tam zahákoval jednoho z domácích hráčů. A Západočeši tak dostávají na začátku třetí třetiny možnost zahrát si po druhé v dnešním utkání v početní výhodě. Tady ještě jednou ten zákrok Valského na Martina Langa. Valský tam takhle zahákoval plzeňského útočníka. A na dvě minuty si tak zamířil odpočinout na trestnou lavici. Fazování po pravé ruce brankáře Jana Stemeně. Petr Kodítek proti Matějovi Tomanovi úspěšnější. Nicméně plzeňští tam pak nedokázali zakombinovat tak, aby se mohli usadit v útočném pásmu. A Petr Zámorský bude muset vyvážet kotouč až zpoza plzeňské branky. Napadá ho Čachocký. A plzeňští už jsou v útočném pásmu. Jan Šlajs ještě nahazuje kotouč za branku. Šlajs dostává přihrávku. A zajímavá kombinace, tady ještě je Holešinský, Filip Suchý. Přihrávka na Jana Šlajse, ten ještě přihrává Zámorskému. Znovu Petr Zámorský. Zámorský tentokrát už bude pálit, ale trefuje pouze pravý beton brankáře Jana Strmeně. Jan Šlajs. A zajímavá kombinace, na jejímž konci byl jeden z plzeňských útočících hráčů, myslím, že to byl Petr Kobdítek, kdo se tam dostal k té střele v mezikruží. A Jan Strmeň teď raději přikryl kotouč svojí lapačkou a přerušil tenhle plzeňský postup vpřed. Tady finský útočník Aleksi Rekonen, předsezónní plzeňská posila, 29-letý forward zatím nastřílel 9 branek a přidal 11 asistencí v 25 odehraných zápasech, měl tedy na kontě 20 kanadských bodů. A to není vůbec špatná vizitka pro tohohle 29-letého odchovance Jokeritu Helsinki. Tomáš Mertl na vazování proti Martinovi Hanzlovi, plzeňský center úspěšnější. Rekonen. Rekonenovi se teď zamýšlená přihrávka nedostala. Jan Štencl se snaží získat kotouč pro jeho Čechy u mantinelu. To se mu ale nakonec nepovedlo. Aleksi Rekonen. Znovu Aleksi Rekonen a tady úplně volný Vojtěch Budík, který mohl ve druhém utkání za sebou přidat druhou branku. Tentokrát byl ale proti Jan Strmeň. A hosté jsou v plném počtu. Jakub Valský skočil na ledovou plochu, takže plzeňští tuhle přesilovou hru využít nedokázali. A nadále tak vedou nejtěsnějším možným rozdílem. Ještě jedno nahození Vojtěcha Budíka a bude se znovu vylučovat. A znovu to bude na straně hostujícího celku. Za podražení na trestnou lavici zamíří jeden z českobudějovických hráčů. Zatím se tam ale nikomu moc nechce. A je to Václav Karabáček. Takže další možnost zahrát si početní výhodě pro domácí hokejisty. A Václav Karabáček nakonec teď odvolán z toho nástupu na trestnou lavici a vrací se tam Jakub Valský, který ji před malou chvílí opustil. Ovšem na ledové ploše vydržel pouhých 18 vteřin a znovu tedy usedá na trestnou lavici. Další příležitost pro domácí hokejisty. Po druhé v utkání se dostal do dvoubrankového vedení. Petr Kodítek nakonec na vazování úspěšnější.
Petr Zámorský dostává přihrávku do pravého kruhu, okamžitě chtěl pálit, ale ta střela mu nesedla. Kodítek přenechává kotouč Janu Šlajsovi. Zámorský si teď vyměnil puk se Šlajsem. Zámorský bude pálit a znovu trefuje pouze připraveného Jana Strmeně. Teď ještě uzíkávání si účtů před českobudějovickou brankou. Ještě minutu a 35 vteřin bude na trestné lavici Jakub Valský, který nakonec odpikává trest za Jana Strmeně. A ještě jednou se můžeme podívat, jak se tam to nahoze, nebo ta rána. Odrazila u jednoho z hráčů a následně byl tedy vyloučen brankář Jan Strmeň, za kterého si trest odpikává Jakub Valský. Petr Zámorský poslal kotouč směrem na kruh provazování, kde byl Petr Kodítek, který si tam teď ještě vyřizoval účty s Romanem Vráblíkem a crosscheckoval ho. No a rozhodčí si toho okamžitě všimli a posílají centra plzeňské první formace na trestnou lavici. Takže síly na ledové ploše se vyrovnají. Ještě jednou se můžeme podívat, tam došlo na takový souboj povazování Kodítka s Vráblíkem. Kodítek následně upadl na ledovou plochu, no a pak ho nenapadlo nic lepšího, než takhle Vráblíkovi oplácet. A tak ho crosscheckoval, no a samozřejmě hlavní rozhodčí si toho všimli a posílají plzeňského útočníka na trestnou lavici. Takže minutu a 22 vteřin by se teď tedy mělo hrát ve čtyřech na obou stranách. Vhazování po pravé ruce brankáře Miroslava Svobody. Hosté posílají na vhazování a Matěje Tomana. Domácí tam byl Tomáš Mertl a byl úspěšnější. Začínají až z vlastní obrané třetiny. A přihrávka na Adriana Holišenského. Ten nabral rychlost, dokázal se tam vyhnout Štenclovi, pak ale nezakončil podle představ. A Čachocký se snaží rychle obrátit hru na druhou stranu. A je z toho střelecký pokus Mikuláše Hovorky. Následně ale opět dokázali získat kotouč hráči domácího celku. Tomáš Mertl teď při pokusu o průnik před byl v dočném pásmu sražen k zemi. Podle rozhodčích ale bylo všechno v pořádku. Domácí fanoušci už tak s tímhle rozhodnutím spokojení nejsou. Dzierkals nabírá rychlost. Stále Martin Dzierkals. Chtěl přenechat kotouč Vráblíkovi, toho ale zastavil Petr Zámorský, který teď bojuje o kotouč za brankou u mantinelu. Ještě mu tam přijel na pomoc Vojtěch Budík, nicméně hosté jsou v plném počtu, takže začala zkrácená přesilová hra Českých Budějovic. Teď ale pozor na tuhle ránu z levého křídla, o kterou se postaral Jan Šlajs. Další úspěšný zákrok si ale připisuje Jan Strmeň. Ještě 15 vteřin bude na trestné lavici Petr Kodítek. Lukáš Pech nabírá rychlost. Nakonec si vybírá Martina Hanzla, autora jediné českobudějovické trefy v dnešním zápase. Tady je Tomáš Čachocký, u kterého je ale rychle Filip Suchý. Ještě Lukáš Pech mu pomáhá nahození Daniela Gazdy. A domácí jsou v plném počtu, takže už se opět hraje v pěti na obou stranách. Jan Štencel dostává přihrávku. Stále českobudějovický obránce, vybírá si Karla Plašila, který pálí, ta střela tam ještě byla nepříjemně tečovaná. A ještě jedna rána Karla Plašila, který ale zlomil hůl. A Zámorský si teď nerozuměl s Rekonenem. Rekonen se ale dobře vrátil a zastavil Milana Gulaše, který spěchal kolem pravého mantinelu vpřed.
A tohle bude zakázané uvolnění. 13 minut před koncem třetí třetiny. Hokejisté Plzně nadále vedou nad Českými Budějovicemi nejtěsnějším možným rozdílem 2-1. Tady ještě ta zlomená hokejka Karla Plášila, kterou na hráčskou lavici zavezl vele zkušený 39-letý Lukáš Pech. Vazování po levé ruce brankáře Miroslava Svobody. Lukáš Vopelka proti Tomášovi Mertlovi. Ale druhý jmenovaný úspěšnější Baránek. Po mantinelu pouze poslal kotouč do střední třetiny, kde ho ale dokázali znovu získat hráči domácího celku a byl z toho střelecký pokus Alexiho Rekonena. A nás čeká reklamní break. Aplikací App pomáháte pohybem tam, kde se sami rozhodnete. Jsme s vámi, skupina ČES. Jsme zpátky v Plzni, kde se dnes hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy a domácí tým zatím vede ve třetí třetině nad Českými Budějovicemi 2-1. Před malou chvílí měl zajímavou příležitost Adrian Olešinský, ale na brankáře strmeně vyzrát nedokázal, pak takhle pelášil vpřed Tomáš Hertl, ale nakonec skončil na ledě v nehokejové pozici. Tohle byla rána finského útočníka Alexiho Rekonena, kterou ale dokázal zlikvidovat Jan Strmeň, který nadále pokračuje ve velice slušném výkonu, stejně jako na druhé straně Miroslav Svoboda. Jan Strmeň zatím pochytal 24 střeleckých plzeňských pokusů. Na druhé straně Miroslav Svoboda dokázal zlikvidovat 38 střel jihočeského mužstva, které zatím dokázalo překonat plzeňského brankáře pouze jednou. A tak necelých 13 minut před koncem třetí třetiny zatím táhá tady v Plzni za kratší konec. Matěj Tomán na vazování proti Petrovi Kolítkovi. Nakonec kotouč dokázali uzmout hráči hostujícího celku. Tohle je Tomáš Čachocký, který ale teď neprošel kolem mantinelu přes Jana Piskáčka. A co na druhé straně vymyslí jeden z plzeňských útočníků, je to Filip Suchý, kdo tam skončil teď s Janem Strmeněm v brance místo kotouče. Poté, co tam svedl souboj s jedním z bránících hráčů hostujícího celku. Tak se na to pojďme podívat ještě jednou. Vráblík tam takhle se snažil vypíchnout kotouč Suchému, což se Vráblíkovi také povedlo, no a Suchý poté neudržel stabilitu a skončil v českobudějovické brance společně s brankářem Janem Strmeněm. Čárový rozhodčí tak teď musí znovu ukotvit jeho českou branku. A nakonec si ještě k tomu volají posily v podobě plzeňských ledařů. Následně by se mělo vhazovat ve středním pásmu, protože k tomu přerušení hry došlo v důsledku toho, že českobudějovická branka opustila své místo. No a protože na vině byl plzeňský útočník Filip Suchý, tak hra musí být zákonitě vykázána do středního pásma. Plzeňští hokejisté nestoupili do probíhajícího extraligového ročníku úplně ideálně, což hned po druhém ligovém kole odnesla trenérská dvojice Baďouček a Říha mladší. Na levičku tak usedl bývalý plzeňský útočník Petr Kořínek. No a v posledních zápasech se Západočechům daří, jak už dnes zaznělo,
dokázali vyhrát poslední 4 utkání. Naposledy ve čtvrtek vyhráli 1-0 Mladé Boleslavi, které rozhodl jedinou brankou Vojtěch Budík. Předtím plzeňští zvítězili 4-2 v Litvínově a doma 2-1 nad Třincem. A zvítězili také 4-1 v Hradci Králové. 20. listopadu Plzeň nestačila na Kladno a prohrála doma 1-2 v prodloužení. Vazování ve středním pásmu dopadlo lépe pro domácí barvy. Nicméně u mantinelů se dostal k kotouči Daniel Gazda, po něm Martin Hanzl. A jo, Češi můžou vyrazit vpřed. Tohle je Roman Vráblík. Filip Suchý. Vráblík ho ale nepustil kolem mantinelu. Blaš. Jeho přihrávka naslepo na Jakuba Strnada. Strnad ještě dokázal přihrát Martinu Hanzlovi. Ten kotouč se tam ještě odrazil přímo před Jana Štencla, který tam pak ještě sekl do brankáře Miroslava Svobody. Teď si to tam ještě společně vyříkávají. Rozhodčích ale bylo všechno v pořádku, ještě tam teď je něco vysvětlováno Miroslavu Svobodovi, kterému se vůbec nelíbilo to klepnutí v podání Jana Štencla. No ale dodat, že Štencl tam žádným způsobem plzeňského brankáře nezasáhl. Možná i proto ho tam poté trochu umravňoval jeden z hlavních rozhodčích. Lukáš Pech na vazování proti Sebastiánovi Malátovi. A poprvé bylo vazování přerušeno, na podruhé uspěli českobudějovičtí. Gulaš ještě vrací touč směrem na plzeňskou branku. Štencl. Lukáš Pech v souboji s Miroslavem Baránkem za brankou. Nakonec Pech pouze na Maláta, ten ale o kotouč přichází a ještě se tam snaží něco vymyslet Gulaš. A kotouč je ve středním pásmu. Štencl. Nahazuje kotouč na plzeňskou branku a ten končí v lapačce brankáře Miroslava Svobody. Milan Gulaš se tam dostal v točném pásmu ještě k kotouči a honem ho posílal směrem na plzeňskou branku. Žádnou zajímavou příležitost, ale v tomto případě už českobudějovičtí nevykřesali. Protože se ale znovu vazuje v útočném pásmu hostujícího celku. Můžou se pokusit osteč plzeňské branky ještě jednou. Nicméně navazování, ale byli tentokrát úspěšnější Západočeši. Martin Lank ale pouze nahodil kotouč za českobudějovickou branku a domácí hokejisté úplně moc nikam nespěchají. Teď pozor na Martinče Zierkalse, který nakonec se vyhnul všem bránícím hráčům a po jeho ráně se ozvala branková konstrukce. Zierkalse teď v souboji s obráncem Janem Piskáčkem, kterého tam zasáhl do obličeje, no a je tak signalizováno vyloučení. Poté, co se Lukáš Pech dotkl kotouče, tak byla hra přerušena. A na trestnou lavici už míří Martinš Zierkals. 10 minut a 38 vteřin před koncem třetí třetiny dostávají domácí hokejisté příležitost. Znovu si zahrá v početní výhodě tady ještě jednou ten souboj. Zierkal se s Piskáčkem, po kterém lotyšský útočník zasáhl plzeňského obránce do obliče. A nemohlo tedy tak přijít nic jiného než odpískání dvouminutového trestu. Vazování po pravé ruce brankáře Jana Strmeně. Petr Kodítek proti Matějovi Tomanovi.
A nakonec se dokázali plzeňští prostřednictvím Filipa Suchého dostat ke kotouči. Suchý za brankou bojuje se Štenclem, ale dokázal si poradit. Tady je Zámorský, Jan Schleiss. Střelu si nakonec rozmyslel. Stále Jan Schleiss. Plzeňští teď už dlouho drží kotouč a zatím z toho žádná střela na branku nebyla. Schleiss teď vyměnil znovu puk s Zámorským. Schleiss znovu dostává přihrávku od Filipa Suchého. Stále Jan Schleiss. Ještě přihrává na Holešinského, který pálí. Další zákrok je na strmeně. Suchý teď dobře zapracoval u mantinelu a plzeňští jsou stále na kotouči. Tady je Jan Schleiss. Nakonec si střelu znovu rozmyslel. Ještě 50 vteřin bude Dzierkals na trestné lavici. Schleissova znovu křižná přihrávka na Holešinského. Ten ještě vracel kotouč. Směrem do míst, kde tušil Jana Schleisse. Ten si ale tak nízko nesjel. No a následně se podařilo hráčům hostujícího celku vyhodit kotouč. Ještě půl minutky bude Dzierkals na trestné lavici. Sebastián Malát nahazuje kotouč směrem za českobudějovickou branku, kde se k němu jako první dostal Karel Plášil. A po mantinelu teď se mu daří vyhodit puk až k Miroslavu Svobodovi. Už jen 10 vteřin zbývá do trestu Martinše Dzierkalse. Tomáš Mertl. A Dzierkals skočil na ledovou plochu, takže síly na ledě se vyrovnaly. Nicméně plzeňští teď jsou v útočném pásmu. Malátovo nahození, které končí v lapačce Jana Strmeně. 8 minut a 28 vteřin před koncem třetí třetiny. Si Jan Strmeň připisuje další úspěšný zákrok. V minulé sezóně Jan Strmeň odchytal 15 utkání v základní části. Průměr obdržených branek na zápas měl 2,01 a procentuální úspěšnost zákroku 92,7. Teď se měl v plzeňské přesilové hře znovu co ohánět. Tady při tom pokusu Lešinského zasahovat nemusel. Tohle už byl střelecký pokus Sebastiána Maláta. Poté, co se Martin Dzierkals vrátil z trestné lavice zpět na ledovou plochu. Nazování po levé ruce brankáře Jana Strmeně. Lukáš Pech a proti němu Petr Kolítek, úspěšnější první jmenovaný. Českobudějovičtí ale pouze odpálil kotouč do středního pásma k Zámorskému, ten ho pak ale odevzdal pro změnu Janu Štenclovi. Petr Zámorský posílá kotouč po mantinelu k Filipovi Suchému, tomu se ho podařilo dostat do střední třetiny. Tohle už je Petr Kolítek. Ukázal se vyhnout Gazdovi, pak ale při kličce o kotouč přišel. Zámorský a jeho dlouhá přihrávka končí na holi Jana Štencla. Ten rychle rozehrává na Milana Gulaše a ten nahazuje kotouč směrem za plzeňskou branku. Dzierkals se v rohu kluziště k puku nedostal, co teď na druhé straně vymyslí Sambiten. Nakonec pouze z backendu ohrozil nebo vyzkoušel pozornost brankáře Jana Strmeně. Teď souboj na polovině hřiště, kde se snaží pro modré barvy udržet kotouč Mikuláš Hovorka. Hráblík. A kotouč teď opustil hrací plochu a skončil na plzeňské hráčské lavici a tak hra musela být přerušena a nás čeká druhý reklamní break ve třetí třetině. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Kryjeme záda našim klientům i českému hokeji. Generali Česká pojišťovna, sponzor pořadu. Jsme
jsme zpátky v Plzni, kde se dnes hraje 26. kolo hokejové Tipsport Extraligy a domácí tým ve třetí třetině nadále vede nad Českými Budějovicemi 2-1. Když o plzeňské branky v dnešním utkání se v první třetině postarali Tomáš Mertl s Petrem Kolítkem, za Českobudějovické jednou přesně mířil Martin Hanzl. My tady sledujeme příležitost Sama Vitena, který se řítil sám na českobudějovickou branku, ale brankáře strmeně překonat nedokázal. Dnešní utkání v plzeňské Lokspeed a CZ aréně si nenechalo ujít 4163 diváků. A zatím mají více důvodů k radosti ty domácí, protože Plzeň vede 7 minut a 18 vteřin před koncem třetí třetiny 2-1. Ale plzeňští teď mají k dispozici možnost zahrát si v početní výhodě, když byl potrestán za hru vysokou holí Sebastián Malát. A Lukáš Pech na vazování úspěšný, nicméně oba celky si to půli po pravé ruce brankáře Miroslava Svobody zopakují. My sledujeme Sebastiána Maláta, který před malou chvíli dostal dvouminutový trest za hru vysokou holí. Lukáš Pech proti Bittenovi. Teď je z toho taková přetlačovaná v kruhu provazování, která nakonec dopadla lépe pro modré barvy. Martin Hanzl. Znovu Martin Hanzl po přetuknutí od Milana Gulaše, který je teď u puku. Gazda. Rychlá přihrávka do pravého kruhu. Přihrávka na Martina Hanzla od Lukáše Pecha, který se znovu dostává ke kotouči. Martin Hanzl. Tady je Milan Gulaš, který tušil před brankou Tomáše Čachockého a tak tam poslal takovou střílenou přihrávku. A následně ten kotouč opustil útočné pásmo. A ta bránící plzeňská čtveřice tak může vystřídat. Daniel Gazda vyváží kotouč. A to ještě vrátil Gulašovi, tohle Hanzl, který nahazuje puk do rohu kluziště. Tam spěchá Budík a je tam, svádí tam tuhý souboj s Tomášem Čachockým. Ještě tam přijel také Gulaš. Českobudějovičtí nakonec dokázali získat ten kotouč do své moci. Tomáš Čachocký. Hanzl. Vybírá si Gazdu, ten neměl problémy se zpracováním. Tady je Gulaš. Velice natěsno jsou ale u něj vránící hráči Plzně. Lukáš Pech po zblokovaném střeleckém pokusu nebo přihrávce Hanzla. Tohle je Gazda a jeho rána, která ale končí v ochranné síti. Ještě 37 vteřin bude na trestné lavici Sebastián Malát. A tady jste ještě jednou si mohli prohlédnout ten zákrok, za který byl plzeňský útočník vyloučen, když tam takhle sekl do obličeje jednoho z českobudějovických hráčů. Ještě 37 vteřin, tedy zbývá do konce přesilové hry Českých Budějovic. Jakub Valský teď navazování proti Filipovi Suchému. A nakonec úspěšnější je druhý jmenovaný a plzeňským se i podařilo ten kotouč nakonec vyhodit z obraného pásma. Vrábí ho, ale znovu kotouk zavezl do rohu kluziště. Zierkals, Vráblík. Znovu Zierkals. Vráblík bude pálit. Jeho rána ale nebyla přesná. Štencl na Vráblíka. Ten vrací Štenclovi. Štenclova ještě křižná přihrávka na Zierkalse, který okamžitě pálil. Domácí jsou v plném počtu. České Budějovice ani tuhle početní výhodu nedokázali využít a nadále platí, že v plzeňské Lokspeed CZ aréně prohrávají 5 minut před koncem třetí třetiny 1-2. Tohle nebude zakázané uvolnění, takže Jan Štencl musí hrát. Martin Hanzl. Gulaš. Vybírá si Hanzla. Tohle nebylo postavení mimo hru, takže Češi mohou hrát. Martin Hanzl dokázal ještě získat kotouč za brankou. Teď už to ale vypadá, že se plzeňským hokejistům podaří dostat kotouč ven z obraného pásma, což se Tomášovi Mertlovi povedlo a znovu to vypadalo, že tam plzeňský útočník byl podražený. To
podle hlavních rozhodčích, ale byl tenhle souboj čistý. Tady bude Zámorský, u kterého byl hodně rychle plášil. Znovu se dokázali hráči v modrých dresech dostat k kotouči. Jakub Valský. Zierkals. A rána Gazdy, která ale šla hodně nad. Teď už mají kotouč ve své moci plzeňští a tady je Adrian Holešinský, dokázal se vyhnout Gazdovi a navíc byl faulovaný, ale tady ještě dojíždí celou situaci. Jeden z plzeňských útočníků, přiznám se, že jsem teď nebyl schopný rozklíčovat, kdo tam uklidil ten kotouč do sítě a vypadá to, že je to Petr Kodítek, ano. Druhá branka pro centra plzeňské první formace v dnešním utkání. A Plzeň se 3 minuty a 44 vteřin před koncem třetí třetiny po druhé utkání ujímá dvoubrankového vedení. A desátá branka tedy pro Petra Kodítka v dnešním utkání. Dobře to ale udělal Adrian Holešinský, který se tam dokázal vyhnout Gazdovi a ještě vypálit. No a brankář Strmeň tuhle ránu pouze betonem vyrazil před sebe přímo před Petra Kodítka, který už měl poměrně jednoduchou práci a necelé 4 minuty před koncem třetí třetiny posílá Plzeň do dvoubrankového vedení 3-1. Čachocký teď nedostal přesnou přihrávku a je z toho přetlačovaná ve střední třetině, která nakonec dopadla lépe pro domácí hokejisty. Suchý ale opuk rychle přišel, přikryl. Další souboj ve středním pásmu, který nakonec dokázal zvládnout Jan Schleis. A plzeňští tak získali kotouč na své hole. Nicméně tohle je Jan Štencl. Guláš teď přenechal kotouč. Matějovi Tomanovi, ale je z toho postavení mimo hru. 2 minuty a 57 vteřin před koncem třetí třetiny sledujeme obránce Jana Piskáčka. Plzeňský bek v minulé sezóně působil právě v Českých Budějovicích. V 52 utkáních zaznamenal 3 branky a 6 asistencí. Za Plzeň v tomto ročníku dnes hraje Piskáček 11. utkání. Do statistik se ale zatím ještě v probíhajícím extraligovém ročníku nezapsal Gazda. Plášil chtěl rozehrávat na Gazdu, ale tohle českobudějovickým nevyšlo podle představ. Milan Gulaš. Vstoupil proti němu Martin Lang. Gulaš nakonec nahodil kotouč do útočného pásma. Málem ale z toho mohla být další příležitost pro domácí barvy. A hosté už hrají bez brankáře. Jan Strmeň na hráčské lavici. A tak ho teď musel zastoupit jeden ze spoluhráčů. Českobudějovičtí na nic nečekají a jakmile to šlo, tak odvolali brankáře Jana Strmeně. A teď tedy mají na ledové ploše 6 bruslařů. A odstartovali poslední 2 minuty ze závěrečné části. Milan Gulaš. Cesty se mu ale postavil Petr Zámorský a dokázal zpomalit českobudějovického kapitána. A teď se podařilo plzeňským hráčům dostat ten kotouč až do českobudějovické sítě. A Filip Suchý minutu a 32 vteřin před koncem třetí třetiny zvyšuje na 4-1. V tomto případě měl ale plzeňský útočník poměrně jednoduchou práci, protože brankář Jan Strmeň v té době byl na hráčské lavici. A Filip Suchý tak střelou do prázdné branky zvyšuje na 4-1. Plzeňští tam odvedli velice dobrou práci u mantinelu. No a i přesto, že se Jan Štencl tam snažil ještě zablokovat tu střelu Filipa Suchého, tak už byl na to krátký. A Filip Suchý tedy
zvyšuje na 4-1, no a vypadá to, že plzeňští hokejisté se s první polovinou základní části hokejové extraligy rozloučí pátým triumfem v řadě. Ještě přikryl, spěchal do útočného pásma, Okotouč ale rychle přišel. Tohle je Holešinský, který se dokázal vyhnout Plášilovi. A objel také Mikuláše Hovorku. Následně ale plzeňští opět přišli. Tomáš Čachocký. Jo, Plášil. Ještě přikryl, spěchá za pukem, ale je tam také Kaňák. Tady je Gazda. Gazdovo nahození Kotouče na plzeňskou branku. Hra už ale předtím byla přerušena, protože hráči hostujícího celku se tam vystavili do postavení mimo hru. A vypadá to, že Daniel Gazda se v dnešním utkání do statistik nezapíše a nebude tedy tak pokračovat v tom vystoupení bodu na zápas, což se mu zatím, když za České Budějovice nastoupil, dařilo. Vazování ve středním pásmu, 47 vteřin před koncem třetí třetiny. Domácí hokejisté na vazování úspěšnější, je z toho přitlačovaná ve středním pásmu. Budějovičtí pak nahodili Kotouč do rohu kluziště. Jan Piskáček ho teď odpaluje, ale až za českobudějovickou branku. A tak muselo být odpískáno zakázané uvolnění. A 33 vteřin před koncem třetí třetiny se hra vrací před brankáře Miroslava Svobodu, který v dnešním zápase inkasoval zatím pouze jedinkrát, když ho v čase 26-14 dokázal překonat Martin Hanzl. Lukáš Vopelka se v ruku ještě snaží dostat ke Kotouči. Pomáhá mu tam také Václav Karabáček. Nakonec ale ten puk dokázal uzmout Lukáš Kaňák. A Kotouč ve středním pásmu. Všem posledních 10 vteřin zbývá do konce třetí třetiny, která se už odehraje v obraném pásmu domácího celku, který tedy se s první polovinou základní části hokejové Tipsport extraligy loučí vítězstvím 4-1 nad Českými Budějovicemi. Plzeňští hokejisté tak dokázali zvítězit za 3 body už po páté za sebou. A po skalpech Mladé Boleslavy, Litvínova, Třince a Hradce Králové získávají také ten Českých Budějovic. Velkou zásluhu na tom dnešním plzeňském vítězství rozhodně má brankář Miroslav Svoboda, který dokázal pochytat 41 střeleckých pokusů hostujícího celku a inkasoval pouze jedinkrát. A výrazně se tedy tak podepsal pod to dnešní západočeské vítězství. A tady už nejdůležitější momenty z dnešního utkání. Skóre zápasu otevřel v čase 5:12 Tomáš Mertl. Asistence u téhle trefy zapsali Alexi Rekonen a David Kvasnička. Plzeňští dokázali ještě v první třetině se dostat do dvoubrankového vedení, když využili přesilovou hru prostřednictvím Petra Kodítka, který dostal skvělou přihrávku od Adriana Holešinského přímo před českobudějovickou branku a nedal brankářovi Janu Strmeňovi žádnou šanci. Plzeňští v té době dlouho hráli v 6-5, protože bylo signalizováno vyloučení. Nicméně tady už jsme ve druhé třetině, kdy v čase 24-14 dokázal snížit na rozdíl jedné branky Martin Hanzl. Ve třetí třetině ale přidali třetí gól plzeňští, když se po druhé v zápase a po desáté v sezóně prosadil Petr Kodítek. Asistenci u téhle trefy také zapsal Adrian Holešinský a Plzeň v tu chvíli vedla 3-1. Motor to ještě zkusil bez brankáře a pokusil se o zázrak, který nakonec ale nevyšel, protože Filip Suchý minutu a 32 vteřin před koncem třetí třetiny takhle uklidil Kotouč do prázdné branky
a stanovil tak konečné skóre dnešního utkání, ve kterém Škoda Plzeň poráží Motor České Budějovice 4-1. A to už je pro dnešní den vše. Díky za pozornost. No a u hokeje na Tipsport.cz a Hokejka TV zase brzy nashledanou. Sponzoři tohoto pořadu jsou Tipsport, Generali, Česká pojišťovna, Pivo Radegast, Komerční banka, obchodní řetězec Kaufland, Škoda Auto, Bohemia Chips, Radio Impuls a Deník Sport. Novou energii do tohoto zápasu ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Kryjeme záda našim klientům i českému hokeji. Generali Česká pojišťovna, sponzor pořadu. Tohle je učebnicový blok. Oho, tvrdý hit, ale pozor, kde je puk, šance, gól! Ukázková bojovnost. Vybroušenou kartu pro skutečné fanoušky českého hokeje přináší Komerční banka. Banka českého hokeje. Nová, plně elektrická Škoda Enyaq Coupé RS iV. Ty makaj! To víš, ty si neválej šunky na gauči. Dobré jídlo a hokej přináší Kaufland, partner českého hokeje.